Já vás všechny moc zdravím tady z Moraváku u Jošta za nadační fond Emil. Chtěla bych vám všem moc poděkovat, protože díky vám se nám podařilo v naší adventní sbírce 103 punčů pro Emila s rádiem Krokodýl vyzbírat neuvěřitelnou částku 1 milion 1245 korun. Tímhle podpoříme nejen Natálku, která se stala tváří naší adventní sbírky, ale i další děti a mladé lidi se zdravotním postižením. Děkujeme. Zdravím všechny příznivce dobrých skutků. Jsme se rozhodli podpořit nadační fond Emil. Jsme tady dneska ve stánku Emila. Zdravíme vás ze stánku nadačního fondu Emil. A dnes jsme sem přišli podpořit nadační fond Emil. Jsme na nadačním stánku Emil. Prodáváme tady punč. Jsem velmi rád, že můžu být tady na stánku Emila. Jsme tady opět letos, abychom podporovali handicapované sportovce. Čepujeme na Emilově adventním stánku charitativní punč. Kde vás zvu, abyste přišli na svařák anebo na punč. Dneska tady čepuju svařáček a punč. My jsme společně podpořili handicapované sportovce. Všechen výdělek použijeme na podporu handicapovaných sportovců. And I am here to help Emil Foundation. Možná pokud máte dneska čas, tak přijďte za náma. Vánoční a adventní tradice se mají dodržovat a takovou tradicí je i stánek, Emilův stánek, kde se točí vánoční punč. Právě teď jsem u Emila u Jošta, tak přijďte za mnou. Jsme moc rádi, že lidi chodili, pili, kupovali si všechno a byli spokojení a hlavně přispěli na Emila. 103 punčů pro Emila. Punč je vynikající, přijďte. Celý den se tady budeme střídat, všichni zaměstnanci. Dneska tady půjčujeme pro dobrou věc, takže pokud jste někde v okolí Moraváku, pojďte za námi, stánek nadačního fondu Emil. Prodáváme punče a pomáháme tak dobré věci, tak přijďte i vy. Čepuju punč pro Emila, srdečně vás zvu. Jsem tady na stánku nadačního fondu Emil. Kde spolu s dvěma partnery, paralympioniky, vás zdravíme právě tady od vánočního stánku, kde podporujeme Emila a celou jeho nadaci. Chtěla bych vás moc pozvat sem do Brna na vánoční punč. Tak tady Emila je to pro dobrou věc, tak vás sem moc zvu. Já vás všechny zdravím tady od stánku nadačního fondu Emil. Podpořte spolu se mnou nadační fond Emil. Tak přijďte na punč, na svařák a podpořit handicapované sportovce na Moravské náměstí. A podpořte dobrou věc, nadaci Emil. Jako dobrovolník prodávám tady punč. Přijďte za náma dnes na výborný Emilův punč. A podpořte spolu s námi Marušku, která si to zaslouží. Důležitě nejsme my, a teďka mám nasvíčený gesto, ale vy, kteří přijdete na stánek, dáte si drink, případně koupíte něco jiného. To není jenom takový jednoduchý stánek, to je proto, abyste podpořili dobrou věc, protože právě nadace Emil dělá skvělou práci. A společně pomáháme handicapovaným sportovcům. Abych rád podpořil jménem naší společnosti nadaci Emil. A budeme hrozně rádi, když přijdete podpořit nadační fond Emil zakoupením jakéhokoliv dobrého nápoje tady v tomto stánku. A bylo to skvělé, byl tady větší fičák než na Václaváku. Budeme rádi, když koupím punču, podpoříte také. Nejenom, že použijete dobré věci, to vás bude hřát, ale Emilu punč je skvělý. A přijďte podpořit Emila. Díky moc. Jsem právě 3 hodiny pomáhala jako dobrovolník prodávat punč. Za prvé, punč je skvělý, máme i svařák, dokonce máme i nějaké nealko. Pro mě je už více jak 10 let pevná součást adventu jít prodávat punč na stánek s Emilem. Kde dneska dobrovolně prodávám vynikající punč. Teď jsem byl hodinu na stánku u Emila, který podporuje handicapované děti, kteří chtějí sportovat, což je za mě skvělá myšlenka. Přijďte za námi, jsme tady do 23. do večera, budeme se na vás moc těšit. Ahoj, já dorazím vás. Přijďte také, podpoříte, punč vás zahřeje a to určitě u srdce. A pojďte nám pomoct podporovat a taky se bavit. Vidět, že oblíba stánku rok od roku roste. Přijďte, dejte si ho s náma, těšíme se na vás. Tak přijďte za náma, určitě to tady rozjedeme ve velkým a navíc tím pomůžeme dobré věci. Takže přijďte a uděláte dobrou věc a zahřeje vás u srdíčka. A příští rok tady budeme zase. Ať je ten rok 2024 požehnaný a dobrý. Děkujeme, že v Komlíkách s námi.